Naším dnešním hostem je Martin Řezníček, novinář a reporter. Má za sebou obchodní akademii, fakultu sociálních věd, masovou komunikaci. Je zvyklý spíš se ptát, než odpovídat. Byl pět let v Americe, co by zpravodaj a vydal knihu Rozpojené státy. Takže na knižní čtvrtek úplně ideální host. Dobrý den. Dobrý den, děkuji mnohokrát za pozvání. Tak když už jsem tak předtím povídala o vás v tom úvodu, já vím, jak reaguje žena, když někdo řekne, že je krásná, že se líbí. Co, co se odehrává v muži? Když ty ženy dělají to, ach, a tak o vás mluví. Já jsem hrozně rád, že tam byla písnička před tím úvodem vaším a mým stupem, teď, že jsem mohl zase trošku vychladnout. Ono se to nestává tak často, Terezo. A. Takže tak já asi nemám... to říkáme hluky mezi sebou, asi vám to nepálíme. Naštěstí nemývám tu příležitost na to příliš často reagovat, ale samozřejmě děkuji za kompliment. Tak tohle se odhrává v muži. Ano, a skromnost, to je hezké. A tak jsem si říkala, že se z toho jako odpálím k té Americe, takhle z, samozřejmě z úvodu, protože rozhodně o zevnějšku to není. Já jsem ani já, ani vy nejsme lidé na zevnějšek. Myslím, že nám jde o obsah, ale zajímalo by mě, jak moc ta Amerika je na ten zevnějšek. My tu trošku v Evropě máme pocit, že je možná povrchnější. Je to tak, nebo se pletu? Ona je možná trochu povrchnější na povrchu, bych řekl. A co tím, co tím myslím? Myslím to, že když tam člověk přijede na týden, na 14 dní, tak ji vnímá úplně jinak, než když tam je déle. Ta země je hrozně zajímavá, je, je hluboká, rozhodně není povrchní. A povrchní může být v té každodenní komunikaci, když potkáte někoho na přechodu a dáte se s ním do řeči, a oni se s vámi dají do řeči na rozdíl od, od České republiky, tak, tak tam to klouže po povrchu. A pokud byste. Šla trochu hlouběji, tak najednou to bude nepřípustné a, mm. a možná neadekvátní situace a tak. Na druhou stranu, pokud někoho získáte jako blízkého přítele, tak tam přirozeně hloubka té komunikace se hned změní a najednou poznáte, že ta země je strašně zajímavá, je barevná, je mm. rozličná, voní každe, v každém koutě jinak a tak. Mm. A najednou zjistíte, že to je země jakákoliv jako jakákoliv jiná. Mm. Byť teda s odlišnou historií, s odlišným vznikem, mm. s, s odlišným eh, temperamentem s od pořádání lidí. Všeho, přesně jo, tak, ano, přesně ano. tak. A že je hrozně heterogenní, že to není takový ten monolitický blok, jak my často na Spojené státy pohlížíme, uh -huh. protože to je země, která ano, platí jednou měnou a, a, a jedním jazykem, víceméně mluví, ale ani tohle to neplatí stoprocentně. Ale zároveň si každý ten přistěhovalec tam bere něco z té původní země. A i když uh -huh. jsou to už generace, které uplynuly do té doby, co tam třeba jejich předci přišli, tak stále to je vidět. Je to cítit v hudbě, je to cítit v. Uh -huh. V chutích výdle je to vidět v tom, jak se chovají a a tohle je hrozně zajímavé na té Americe, jaký mix to vlastně je. Nepřišlo to o tu osobitost ani tím sjednocením. Vlastně. Eh, nepřišlo, nepřišlo, hmm. být na povrchu a, a hmm. možná i v té popkultuře, tak jak když to člověk sleduje, hmm. tak tak to svádí k těmhle úvahám. Těm hmm. Ale ta Amerika je daleko zajímavější, daleko komplexnější, než hmm. se může na první pohled zdát. Mě zajímalo, jak jste mluvil o tom, o tom obraze, že někoho potkáte na přechodu. Dá se dořečit, což by se tu třeba tak nestalo, ale současně se dá dořečit, ale je to povrchnější. Je to i třeba tím, že u nich. Otevřenost, vlastně přílišná otevřenost není slušnost. To přece zajímavý zajímavé tohle. Je, je, určitě. Možná přílišné stěžování si na věci není přípustné společensky, protože když někdo se vás zeptá, jak se máte, a vy mu začnete povídat o tom, že jste se špatně vyspal, že včera jste se pohádal s partnerkou a že děti přinesly pětku ze školy, tak najednou se nás jako poklepou na čelo, říkají si, co se to děje, tohle není ten způsob komunikace, na který jsme zvyklí. Hmm. Takže na tom povrchu je všechno v pořádku, ale oni tam potom bublají zase pod povrchem trochu problémy, hmm. a které se dostávají ven jen pokud toho člověka znáte víc, Víc, pokud jste s ním ve větším kontaktu, a tak dále. Ale v New Yorku se vám může klidně stát, že, že se vás někdo zeptá na kvalitu vašeho intimního života. Na vbě, v těch té chvilky. A ne, ne, že by na to Evropan byl úplně připraven odpovídat. No právě. <laughs> <laughs> to opravdu je opravdu jiná země. E, říkal jste o zahraničním spravodajství na jiném místě, že to není profese, která by právě prodlužovala život. A nevypadáte stráně. Ano, <laughs> děkuji. Ne, <laughs> jste ale... měl ten pocit, že to zkracuje život. Ne, ne, já jsem si naprosto jistý, že jsem si pár let uříznul. Je to takový, jo, ten, jo. Je to takový ten neviditelný stres, který je dlouhodobý. Hmm. To, že vlastně jste 24 hodin na telefonu, že jste jeden jediný člověk, takhle velké zemi, jako zpravodaj, myslím, hmm. pro konkrétní médium, že když se něco stane, tak vám okamžitě volají, nebo vy už tušíte, že, že tam musíte jet. Hmm. A ono se nemusí třeba celý víkend nic stát, ale to jenom, že jste v této pohotovosti. Hmm. To je vlastně tak, jako když nevypnete televizi ze zástrčky, ale máte stále v tom standby režimu. Něco podobného je s tím novinářem a to se určitě někde ukládá. A pak jsou to takové ty situace, kdy eh, jedete někam na, na hurikán, na hromadnou střelbu nebo něco hmm. podobného a a najednou několik dnů vlastně spíte 3-4 hodiny denně, mm. protože to jinak nejde. S tím časovým posunem ještě 6 hodin mínus na východním mm. pobřeží a 9 hodin na, na západním pobřeží Spojených států. To je velmi komplikované. Člověk se pořádně nevyspí, ale stojí za to. Jaká je Amerika, Spojené státy americké, jaké jsou z dálky, to víme, většina z nás. jaké jsou zblízka, když tam člověk pět let žije, to se můžeme dozvědět z knížky Martina Řeznička, našeho dnešního hosta, novináře, reportéra, moderátora, rozpojené státy. A než se k ní dostaneme, já ještě nechci utéct od jedné myšlenky, která mě napadla v předchozím povídání, vlastně došlo, jak jste to říkal, vy jste vlastně tím, že jste reporter pro Českou republiku, pro Evropu, tak jste měl strašně prátkou, krátkou pracovní dobu, ne? Tím přes, no, jako, vy jste neměl normální pracovní dobu jako jiní lidé tím, že to musíte někdy odevzdat, ale tam je třeba noc, že jo, a nic se třeba ani neděje zrovna, ten nebo spát. Přesně tak, no, člověk si musí ten biorytmus úplně přeštelovat, protože já jsem dost často dělal, a teď nevím, jestli to byl konec dne nebo začátek dne, z pohledu Ameriky možná konec dne, já jsem dělal dost často vstupy do studia 6, které hmm. začíná v 6 hodin ráno, měl jsem tam takový ten uh, slot od 6.15 do 6.25 nebo do 6.30 hmm. a to byla půlnoc, nebo lepší řečeno čtvrt na jednu, půl jedné v noci, Amerického času, takže tam jsem skončil vlastně ten den, jakkoliv v Evropě už začínal. Aha. a Teď člověk je takový rozhicovaný a, a nemůže usnout a přemítá, co tam zapomněl říct a co ještě chtěl říct a neřekl a tak dále. Znáte to sama velmi ano, dobře. Ano, ano. No a pak šel jsem spát a ráno jsem už byl většinou čestou zhůru a to z toho důvodu, že jsem potřeboval mít jako aspoň trošku náskok hodinově, tak aby byl schopen dát dohromady třeba reportáž, pokud by se týkala něčeho aktuálního. Ano. Už jenom proto, že ta, ta lhůta, do které je potřeba to odevzdat, ta odevzdávka, mm -hmm. ten deadline je v jednu hodinu mm -hmm. tamního času, to mm -hmm. znamená v sedm hodin, kdy se začínají vysílat události. Mm -hmm. A dost často je samozřejmě potřeba ho je, dodat ten příspěvek mm -hmm. včas, tam hodinu předem, aby se otitulkoval, aby se zpracoval a tak dále, měl člověk jistotu, že tam vůbec je. Takže do, do 12. A to je hrozně málo no času, takže proto jsem začínal dříve. Já si teď vůbec představila, jak vy jste večer rozhicovaný po celém dní plném zážitku a dívá se na to někdo, kdo právě vstal a mi očima a je ráda, že vnímáte taky vlastně já, ale další. Já to nebylo spíš naopak, <laughs> že já jsem tam Jstem usínal žoura. u toho a lidé byli čerství ráno, protože párkrát se mi stalo, že když jsem čekal na ten živý vstup večer v 10 hodin, 11 hodin, tak už se mi začaly mm. zavírat oči a člověk se musel nějak nastartovat, mm. jo, tak já jsem občas vyběhnul sody, eh, protože jsme měli v kancelář ve sklepě, někdy jsem si šel na chvilku projít, někdy jsem si dal v, jedenáct, v půl dvanácté kafe a to úplně nefunguje. Samozřejmě potom nejvíc, když v půl jedné už zase bych stráda usínala. To je právě hezký si o tom povídat, člověk se to může představovat, ale nejvíc to má v tom kontaktu a to můžeme mít v té vaší knížce rozpojené státy, ale vy jste byl ve svém životě taky v Japonsku, v Číně, v Africe, já vím, že ne pět let, ale zažil jste toho ohromně moc. Bylo to tou délkou, že jste chtěl popsat Americ, Ameriku, anebo něco jiného vás k tomu vedlo, že právě Amerika? Já jsem X si říkal, že jsem procházel kolem knihkupectví, že vznikají různé tituly na základě podle mého v celku povrchní znalosti té konkrétní země. A nebudu konkrétní, nebudu nikoho kritizovat, ale, ale přišlo mi to vlastně taková rychlou hmm. A průvodce, který je napsán po té, co člověk navštívil nějaké místo, něco si přečet na Wikipedii a pak z toho vytvoří nějaký titul. Tak tohle jsem nechtěl, proto jsem nevytvářel nikdy nic na základě několika týdenního pobytu v nějaké zemi. Jakoli ano, ta práce je velmi podobná. Jedno, jestli člověk je v Pákistánu nebo v Keni, Prostě princip té práce je podobný, ale nechtěl jsem to, necítil jsem potřebu. A vlastně až ani v té Americe na začátku jsem si říkal, a fajn, tak člověk tuhle tu zemi má příležitost, unikátní příležitost poznat trochu hlouběji, ale je to na to, aby si troufnul napsat, a to je skutečně troufalost, napsat knihu o nějaké zemi, aby napsal nějaký delší text, no ale potom. Já jsem se vracel třeba z nějakého natáčení, byl jsem toho plný a byl hrozně zajímavý příběh nějaký konkrétní, a já jsem to začal sdělovat ženě a dětem a tak. A, a vlastně jsem si říkal, no proč třeba nenapsat něco více a neposlat to aspoň těm lidem, s nimi jsme mluvili. Já jsem říkal, proč jim to posílat, oni svůj příběh znají, tak možná to udělám pro pár kamarádů, napíšu jim to a tak. No a nakonec na konci řečesce těchto úvah bylo to, že jsem nakonec sednul k tomu a tři čtvrtě roku jsem, jsem se díval do počítače a snažil jsem si ty myšlenky nějak utřídit a. A vyprodukovat to, co nakonec teda za bůn vzniklo. Hmm, tři čtvrtě roku jste to psal? No, víceméně od jara někdy do loňského jara, do dejme tomu podzimu, možná do zimy. Hmm. Ale ono ten, ten kvas nějaký těch ty dva roky, co jsem byl zpátky z Ameriky, nebo nebo rok, víceméně, hmm. eh, probíhal tak nějak kontinuálně a nezávisle na, na, na tom psaní. A když jsem si sednul, tak jsem vlastně měl jasno, eh, co od toho chci. A možná bylo i hezký se k tomu pro vás vrátit, ne? Na Já jsem si to prožíval znovu to omil... emocionálně, strašně mm. hluboce. Já jsem si pouštěl reportáže, které jsme udělali, pak jsem se díval do textu, někdy jsem mm. se díval i do hrubého materiálu, to znamená materiálu, který jsme nepoužili. Mm. Nechal jsem si ho naposílat ještě ze Spojených států od kolegů, kteří jsou tam teď, z archivu, který tam máme, mm. dole v, tom sklepním, v té sklepní kanceláři. A a prožíval jsem si vlastně úplně stejné emoce. Hrozně zajímavé pro mě bylo, a netušil jsem to předtím, že když si člověk pustí tu věc znovu, tak se mu najednou začnou vybavovat zážitky, které tomu předcházely, mm. ať už, já nevím, snídaně v hotelu, nebo nebo ten kontakt s tím člověkem, nebo to, jak dlouho trvalo, než se vůbec ten konkrétní rozhovor podařilo domluvit, mm. protože to je komplikované. To Spojené státy jsou země, kde žijí stovky a stovky zahraničních zpravodajů, a vy jste jenom jeden z nich, navíc mm. z poměrně malé země. Novinář, reporter, moderátor, ale taky vlastně teď spisovatel. Eh, Martine, eh, to prvotina vaše, předpokládá. Je to moje prvotina, nevím, jak se říká poslední knížce, ale pokud by poslední poslední na, to, poslednina, existalo, poslednina, poslednina, to snad není. <laughs> to snad není. Tak vy jste, někde jsem slyšela, že jste poprvé něco napsal v deseti letech, nějakou povídku, no tak neříkejte, že tam nějaké pokusy no, Pokusy byly, ale a byly naprosto strašné. Já jsem ji nedávno někde vyhrabal, Četl jsem si to a bylo to plné takových těch klišek, který má začínající puberták z té doby a tak. Je to docela zajímavá sonda do duše tehdejší, tehdejšího hm, desetiletého, jedenáctiletého kluka. a o čem tehdejší Martin Řezniček to Byly psal. to takové detektivky, které neměly vlastně, nebo detektivky, to snad nelze nazvat. Já jsem taky psal detektivky, tomu rozumím. <laughs> no jedna, <laughs> to je jedna oblíbený to, žánr. <laughs> Jednu věc, kterou jsem psal, tak to byl, jmenoval se to John Viss a to, bylo, to byl plagiát, to nebylo nic jiného, Robinsona Crusoe. <laughs> uh, tak to jsem byl tím inspirovaný evidentně. A pak to byly takové drobné povídky, které jsem zasazoval do, do Paříže už ani nevím jakého roku, a, a bylo to plné takových těch jaký těch stereotypů uvažování, hmm. co jsem třeba někde zaslechla, když hmm. můj otec s mojí matkou se třeba kvůli něčemu přeli, že, že, maminka něco uklidila, on to nemohl najít a tak, a najednou se to v tom obrazí, v tom smyslu, že ta expozice jedné té povídky je v tom smyslu, že jsem nevěděl, jak tu povídku uvést. Jo. Aha. A začalo to tak, že to víte, když se v něčem začne hrabat ženská, tak je v tom ještě větší nepořádek než předtím. <laughs> ta taky... ušelizace Zad... 10 desetiletého, dvanáctiletého kulké A říkal si, no to je, ale příšerné, když jsem to potom četl zpětně. No tak z jsem nevycházel. Mm. Ale pro mě to byla zkušenost úplně nová. Já jsem nikdy mm. nepsal takhle dlouhý text. No právě a... jak jste se cítil, jako to je, to je závazek, musíte to někdo někdy odevzdat, něco jiného no. je vyprávět, něco jiného začít psát knížku. Takže jak jste to tak tako prožíval? Tak. Mě hrozně bavil ten tvůrčí proces před mm. nebo během té knížky, když jsem nepsal a s Jiřím Popělkem, což byl redaktor té knihy, s ním jsem navázal velmi úzký přátelský vztah tak jsme probírali, kam ta kniha se má ubírat, co tam dávat, co tam nedávat, hmm. jak k tomu přistupovat a tak. A tyhle těch několik málo setkání, které jsme vedli, ta, ta byla strašně zajímavá. Hmm. To mě hrozně bavilo. Hmm. A pak jsem si sednul a už jsem trošku měl větší představu hmm. toho, od, od kam, kam to potom táhnout. A pro mě to byla vlastně úplně subjektivně teď, pro mě to byla taková Taková katarze. Já jsem si vlastně mm. prožíval těch pět let znovu mm. v trošku kompaktnější podobě mm. a, a možná utuženější podobě s nějakým odstupem, ale zase ne příliš dlouhým na to, abych ty věci zapomněla. A mm. ještě jsem to nikdo neříkal, tak vám to řeknu, svěřím si tady s jednou no. drobností. Ano, ano. Jsem Rádio je takové intimní děkuji, médium. Děkuji. <laughs> Když jsem <laughs> dopsal poslední kapitolu, tak najednou ne, že bych brečel to úplně ne, ale měl jsem vlhko v očích, řekněme. Mm. A to proto, že jsem najednou zjistil, že jsem si ten svůj pětiletý příběh země, kterou mám rád a která mě baví v mnoha ohledech a zejména kvůli historii, tak jsem si vlastně prožil znovu a ten příběh skončil. Já jsem věděl, že tohle je vlastně definitivní tečka za tím mým působením ve Spojených státech, kterou jsem si jenom trochu ještě odložil od toho fyzického odjezdu a těch kufrů, které jsem potom táhnul zpátky. Hmm. Já to cítím, to je to je silný. Myslíte, že už tam nikdy takhle nevrátíte? Už byste nešel, nebo ta nabídka nemůže přijít? Já to mu profesně nerozumím, jestli už to nejde, když tam člověk pět Já let. Já myslím, byl. že to není úplně vyloučené, aby, aby, je to vidět i v hmm. České televizi, aby člověk, který působil na nějakém postu, se buď tam vrátil, anebo, nebo šel na nějaký jiný post, pokud ta, hmm. to médium samotné má zájem. Našel byste teda, když to máte Čistě tak rád? Čistě teoreticky možná, pokud by existoval zájem ze strany televize, hmm. bych asi o tom uvažoval, protože hmm. je to práce, která mě hrozně baví přinášení příběhu někoho jiného, v odvyprávění vlastně těch příběhů, je podstata novinářské práce. Já jsem hrozně rád, že Česká televize stále ještě, na rozdíl od mnohých jiných médií, teď myslím zahraniční zejména, dbá na to původní zahraniční spravodajství, že tam má své lidi. Ono to není nic levného, to víte sama. Ale já jsem rád, že Česká televize tohleto neupustila a že mm. na to stále klade důraz, protože to je ta, ta poctivá novinařina. Jakmile tohleto jednou upustíme, opustíme, tak mm. už se k tomu budeme velmi komplikovaně vracet. Mm. No víc, Navíc já tak jako představuju, tu knížku jsem ještě nečetla, ale těším se na Mám ní. Mám tady pro vás. Teď, já právě moc děkuju. A opravdu se těším už, protože přece zpravodajství vždycky má velmi malý časový prostor. Vy něco prožijete, A my vás vidíme tři minuty, řeknete, co bylo, kde bylo, jak bylo. Logicky musíte být jako by, ne, ne, ne osobní, ale jak si prostě bez Emoční, logicky prostě sdělujete fakta. A tam asi těch emocí musí být strašně moc pro vás, že konečně si je možná dozvíme. Je, a je, to, je to kombinace emocí, kombinace faktů, kombinace nějakého pozorování, načtení historických událostí hmm. a tak dále. Je to kombinace všeho. A já jsem možná na začátku k té knižce přistupoval jako k jednotlivým příběhům, a pak jsem zjistil, že vlastně oni dávají dohromady nějaký celek, že to je propojené, že tohle je ta země jako taková hmm. na základě jednotlivých příběhů. A ne, pravda je ta, že prostředek té knížky, která který je možná trošku hutný, který pojednává o důvodech, proč byl zvolen Donald Trump prezidentem a co to vlastně způsobilo. Nerozebírám ani tolik jeho osobnost jako, jako ty důvody rozdělení, historického rozdělení Spojených států. Ta je... Ta je velmi těžká, ale zároveň je to, snažil jsem se to přibližovat na základě příběhů jednotlivých lidí, kteří k tomu měli co říci, nikoli v takových těch voxpopů, že někde vyjdete na náměstí a tam si uděláte rozhovory, ale skutečně lidé, kteří mají za sebou nějaký příběh a na základě tohohle Podívat se na to, proč Spojené státy jsou tak rozdělené, jak jsou. Dospěl jsem tam k jedné tezi, že vlastně zvolení Donalda Trumpa nebylo příčinou toho rozdělení. Ano, samozřejmě je částečně, protože on učinil některé věci, které Spojené státy dále rozdělují, spíš než spojují, ale to jeho zvolení bylo důsledkem toho dlouhodobého rozdělení Spojených hmm. států. A celý těch 300 stránek vlastně je více či méně o tomhle. Já bych se bavila i o tom Obamovi Trumpovi, protože vy jste tam vlastně zažil čtyři roky s jedním, rok s druhým. Myslím, že to jsou opravdu velké události, ale nemáme tolik času, tak mě spíš vlastně zajímá, je tam určitá paralela s nějakým rozpojením třeba i Evropy, rozpojování v naší zemi, kdy pořád cítí ty stá polarizace lidí vyhrocenější než dřív. Je to v něčem podobné nebo je to jinak odjenut? Je to asi podobné v té Možná v té nejhlubší podstatě, to znamená toho fenoménu populismu. Mm. Jakkoliv si myslím, že srovnávat situaci v Evropě, minimálně v té západní, by se Spojenými státy možná šlo trochu více než ve střední nebo východní. Mm. Myslím, že ty naše kořeny. Rozpolcenosti, rozdělenosti toho sváru jsou trochu někde jinde. A, a přirozeně kvůli tomu, že naše historie neměla ten lineární průběh, jako měla třeba ve Spojených státech, mm. jakkoliv tam bylo samozřejmě spoustu různých kotrmelců jejich historických mm. a přešlapů a tak dále, tak se vyvíjela jinak. V těch Spojených státech, já to přičítám, vlastně když vznikaly Spojené státy, já nebudu zacházet do historie, ale to je dva a půl, dvě a půl století zpátky. Mm. A už tehdy tam byly vidět obrovské rozdíly. Spojené státy vlastně vytvořily. Právníci. Proto právníci jsou tak strašně důležití v celé Aha. americké historii. Aha. Oni se tehdy hádali, právníci vyslaní jednotlivými státy, jak tu zemi dát dohromady. Hmm. Jak těch prvních několik kolonií dát dohromady a, a vytvořit tohletu alternativu. Eh, víceméně zemina na, zelené louce. A tam některé pohledy na to, jak moc má být třeba silná federální vláda, jakou moc mají mít jednotliví občané, případně státy, jejich obce, města, různé okrsky a tak dále. Tenhle ten obrovský svár je vlastně patrný už tehdy. A on potom v trošku jiné podobě se vyhrotil během občanské války v druhé polovině 19. století, kdy Amerika na svém vlastním území zažila velmi krvavý konflikt a ten krvavý konflikt byl vlastně sporem o to, do čeho má nebo nemá. Samozřejmě bylo to otroství jako hlavní téma, ale do čeho má nebo nemá ta federální vláda zasahovat? A vlastně to vidíme do dneška. A to co se tam děje, jenom Prodloužením tohohle historického rozdělení. Kořeny Když... jsou dávno zase přesně dané, to Přesně rozpovím. tak, a prodůstají takhle, mm. jako u nějakého dubu, třeba, jo, kde mm. to je vidět na povrchu, Když to jsou jiné stromy, kde ty kořeny jsou trošku hlubší možná, a, a nebo mělčí, ale nejsou tolik vidět. A to myslím, že je třeba u nás. Hmm. Dozvíme se v té knižce také třeba nějakou historiku třeba z Oscaru, sudílení z Oscaru, takového něco jako velmi <laughs> kulturně málo. zajímavého. To mě jen tak napadlo, On že je, jste tam také byl. Jo, ono, je to velmi komplikované se dostat k těm velkým hvězdám. Hmm. Přirozeně, jak už jsem říkal v tom předchozím vstupu pro médium ze střední Evropy, je to téměř nemožné. Na druhou stranu máte pravdu, zrovna ta první kapitola se týká trošku showbiznesu a hmm. je o Kim Novakové, o známé herice z konce 50., zejména 60. let, herice, které ležel Hollywood u, u nohou a ona se rozhodla, že sama ten Hollywood opustí, hmm. což se málo kdy stává. Většinou je to nezájmem filmových studií, to u ní nebylo. A má české kořeny, protože první třetina té knížky je o neznámých českých kořenech, o méně známých hmm. českých kořenech, které pro mě byly překvapení ve Spojených státech. Hmm. Opisují tam, jak jsem jí napsal dopis, když jsem se s ní chtěl setkat, protože jsem nenašel žádné jiné spojení. Byl Aha. to jediný dopis, který jsem ve Spojených státech napsal. A ona mi neodpověděla. Pak se nějak s chudou okolností několik let později podařilo s ní ten rozhovor natočit, tak jsem jí to říkal, ona se na to už nespomněla. Hmm. Ale bylo to hrozně zajímavé setkání, protože najednou uvidíte, že ta herečka, tak jak fungovala tehdy, má tu jiskru v očích stále. Ano, má víc vrásek, má víc možná botoxu ve tváři, ale funguje úplně stále a to, to fluidum, ta, ta, ta nějaká kolem ní vlastně stále funguje. Já jsem tam, myslím, že dokonce to zmiňuji v té knižce, že ve Spojených státech, když hovoříte s nějakým politikem, tak ho nazýváte tou nejvyšší dosaženou funkcí, i kdyby ji v tu chvíli nezastával. Uh -huh. Takže prezident je navždy prezident. Uh -huh. Ministerský, minister zahraničí, i když už není minister zahraničí, uh -huh. tak je oslovová minister zahraničí. Uh -huh. A vlastně u těch hereček je to úplně stejné. Ta, ale minimálně tady v případě Kim Novakové. To je herečka, která navždy bude herečka, i když už ten titul dávno hmm. asi ne, sama nepoužívá. Hmm. My se s naším dnešním hostem Martinem Řezničkem povídáme vlastně o, o práci v televizi a o Americe, ale vy jste, Martine, začínal v rozhlase a v Londýně? <laughs> začínal, začínal. No. Začínal jsem v BBC tehdy v České redakci, nejzítra v Praze. A Praze rozhlasové v Rozhlasové, říct. přesně ano. tak. A většinu času jsem strávil tady v České republice, v Praze, ale byl jsem dvakrát zhruba na půl roku i v Londýně, v BBC, kde jsem dělal nějaké stáže v rámci britské BBC i v televizi teda, ale primárním zájmem tehdy samozřejmě bylo rádio. Je to pro novináře, moderátora, všechno to, co děláte, jako pro nás herce divadlo, to znamená ta základna, ta báze, je ten rozhlas... Jako v něčem víc ten start? A tě... Nechci to nadsazovat, rozumíte mi, ale takový ten, ten rozhlasma... fundament. Jako... Asi ano, asi ano. Já jsem dělal teda na škole televizní specializaci, skončil mm -hmm. jsem v rozlase. Kolega, můj velmi dobrý kamarád Michal Kubal, dělal zase rozhlasovou specializaci skončil v televizi. Pak jsme se tedy nakonec sešli v té televizi české. Je to určitě velmi dobrý základ z toho důvodu, že to je médium, které vás nutí tu věc popsat. Mm -hmm. Vy musíte vytvořit ten obraz, který si potom někdo někde vyprojektuje ve své vlastní hlavě, mm -hmm. promítne. A v té televizi zase pracujete trošku jinak. Mm -hmm. Musíte zapojovat jiné mozkové závity, v tom smyslu, že to máte možná 3D, máte tam ten zvuk, mm -hmm. máte tam ten obraz. Musíte textem neopakovat to, co člověk vidí mm -hmm. přirozeně, ale ale vhodně to doplňovat. Mm -hmm. Když je to třeba lehčím perem napsané, je vtipné, aby to toho člověka zaujalo, jakkoliv to může být vážná věc, tak tím lépe. Mm -hmm. Takže myslím, že to je výborná průprava pro televizi mít, mít ten rozhlasový background v vozovku. A možná i pro to psaní, když člověk musí popsat situaci, možná si asi taky, Možná asi taky. Když, já, vy jste zmínila spisovat, ale to já skutečně spisovatel nejsem. Já jsem dal dohromady tady pár set stránek zážitků a, a, nějakých pozorování, poznámek a tak dále, ale rozhodně takhle se necítím. A, tak to už jste spisovat. A tak posoudíme <laughs> my čtenáři. E, někde jsem slyšela, že jste si na výlety s rodinou v Americe normálně zbalil sebou do batěhu, taky sako, kravatu, košili pro že byste musel někde honem vystupovat teda pro televizi. Použil jste to někdy? Vydal jste to? Přežehlil myslím si, ne. Vystupovat? Myslím si, že ne, což možná právě proto jsem si to bral, abych to nemusel použít. <laughs> když si to nemzal, zákonu. tak by to bylo potřeba, přesně ano. tak. Ale zároveň se mi stalo, že jsem například při nakupování v supermarketu musel plný košík tam nechat, protože se něco dělo a já jsem musel běžet těch 5-10 minut, co jsme to měli domů, lomeno do kanceláře, tedy udělat nějaký vstup. Tak to se stalo. Ale myslím hmm. si, že jsem nevyužil tohleto. Možná někdy, když jsme se vrátili třeba z Výletu, že jsem hned jel do studia něco mm. udělat, ale mm. nebylo to tak, že bych musel přerušit třeba dovolenou, to se nestalo. Já vím, že se asi těžko vybírá z těch všech zážitků, to to musí být obtížné, ale bylo pro vás jako nejzajímavější, já nevím, spíš ty přestřelky, přírodní katastrofy, anebo jste opravdu třeba ulovil někoho, politika, někoho prostě, což je obtížné, jak jste sám říkal, když jsme země ve střední Evropě maličká pro ně jako asi váží čas, komu dají rozhovor, tak čeho se třeba ceníte víc? Já jsem si rozhodně cenil Lidí, kteří s námi byli ochotní mluvit, a pro ně to možná byla i forma terapie, třeba po hmm. těch přírodních katastrofách. Hmm. Toho lidského kontaktu. Toho lidského teraz. kontaktu, toho, že vám, že přišli o dům, přišli o všechno a hmm. jsou schopni s vámi stále komunikovat a, hmm. a říct vám a třeba vidět nějakou naději. To je neuvěřitelná hmm. jakoby vnitřní síla Ameriky, hmm. kterou má. Hmm. A, ale jsou-li nějaké příběhy, které mě skutečně. Jednak potěšili profesionálně a samozřejmě osobně, tak to byl třeba rozhovor s Henrym Kissingerem, bývalým ministrem zahraničí a, a poradcem pro národní bezpečnost, který vznikal ve spolupráci s nadací knihovny Václava Havla v rámci jejich projektu orální historie, kdy známé osobnosti vzpomínali na, na Václava Havla. Takže já jsem v tom nebyl příliš účasten přímo, že bych ten rozhovor domlouval, ale bylo to hrozně zajímavé setkání, mm -hmm. tak je tam popisuju v té knížce. A, a jedno, které mi asi navždy už zůstane v hlavě, je setkání s. Rodákem z Československa, meziválečným z hmm. Cezarkapatské Rusy, který prošel několika koncentračními tábory jako malý kluk, víceméně, zachránil se. E, jeden z prvních lidí, který mu podal ruku poté, co byl jeho koncentrační tábor osvobozen, byl Dwight Eisenhower, tehdy hmm. velitel, později americký prezident. Hmm. Podali si ruku a on o několik let později, kdy Československo už opustil, e, emigroval do Spojených států a díky zkušenosti právě z toho koncentračního tábora se stal Krejčím tak jeden z jeho prvních zákazníků byl Dwight Eisenhower, tehdy, tehdy jako prezident, který si přišel k němu ušít oblek. A tenhle ten člověk stále šije obleky pro drtivou většinu amerických prezidentů, včetně Donalda Trumpa. No to je Má neuvěřitelnou krásnou dílnu, starou v, v Brooklynu. A já jsem chtěl, podpořuji to technice také, aby to byl poslední příběh, který natočíme ve Spojených státech. Minimálně poslední reportáž, kterou odvysíláme. Nakonec se to po několika letech, co jsem se o to pokoušel, povedlo, s tím člověkem jsme se setkali, natočili jsme snad hezkou reportáž, ale určitě dojemnou a tohle je věc, na kterou určitě nikdy nezapomenu. To úplně vypadá, že se v Americe opravdu plní sny. Martin Rezníček, náš dnešní host. S každým vstupem mě napadá víc otázek na Martina Řezníčka, ale s každým vstupem jsme blíže konci, blíž mě k Jako také napadají otázky přirozeně, ale dneska to není moje role. To je pravda, že my jsme začali naše setkání vaší otázkou na mě mimo, mimo ten éter. Ano, tak, tak, to bývá. Takže už vlastně tak jenom závěrem. Někde jsem četla, že jste řekl, že asi v Americe, ale předpokládám i tady, že pro vás jediná záchrana je být mimo signál. Tak se jen tak ptám, kdy se vám naposled podařilo být tak nějak jako krásně, že vám bylo dobře a byl jste mimo signál. Mě ne, že jste utopil mobil, jo. <laughs> já mám pocit, že, že, mi opouští trošku paměť a i kdyby mě neopouštěla, tak by si to asi nepamatoval. Je to asi dlouho. Občas se to podaří, že na půl dne někde to člověk vypne, ale není to tak, že bych. Já bych skutečně potřeboval si odjet někam do džungle. Zároveň, na rozdíl od některých svých kolegů, já ten mobil ani vlastně nedokážu vypnout, protože si vždycky říkám, co kdyby se něco stalo. Ono by se to samozřejmě obešlo bez mě, ale já jsem nějak vycvičen <laughs> k tomuhle, že když se něco děje, tak člověk dá ruku k dílu a tak. A, a tohle je obrovská nevýhoda Kterou mám, že se nedokážu toho stresu zbavit hmm. a, a nedokážu to odslanit úplně. Ale já tu novinařinu neberu jako povolání, to bude jako hmm. život. To já to cítím teď teď skončíme, hmm. tak já si budu zase číst zprávy, co se děje, chci, chci to vědět, není to jenom hmm. proto, že jsem za to placen, ale protože mě to baví. Hmm. Tak to je z vás cítit a to máme na tom rádi, samozřejmě. Dostanete se někdy ke čtení něčeho jiného, když máme ten knižní čtvrtek, nějakou knížku přečetl jste, nebo na to není prostor? Tak? No, minulý rok jsem psal, takže jsem toho moc nepřečetl. Teď Teď čtu něco, co. Co by mohlo být možná někdy to říct, zárodkem nějakého jiného textu, jakkoliv bych nechtěl nic naznačovat, mm -hmm. ale daří se mi číst, daří. Mm -hmm. Jen ta práce je přirozeně trošku méně. Předpověditelná hmm. a také události, komentáři jsou od 10 večer do 11. Hmm. Když člověk přijde potom v půl 12 ve 12 domů, tak už na to nemá příliš sílu. Hmm. Ale byl bych rád, abych měl víc času, to, samozřejmě, hmm. na, na čtení. Tak já už vás propustím, abyste měl více času třeba <laughs> i na čtení. <laughs> Přeji vám krásně. Děkuji, že jste byl náš host a těšíme se na rozpojené státy a možná vás to se spojí, takové čtení hezké knihy. Děkuji. Já děkuji mnohokrát za pozvání, bylo to moc příjemné, hezký děkuju. den. Martin Řezniček byl náš dnešní host. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.